Zdravím vás, dneska dámy a pánové, jmenuji se Atarada a já jsem dneska si říkal, že bych vám trošičku osvětlil tady trošičku multiplayer do Subnautiky, protože jistě jste se na to všichni těšili a my jsme to teda za vás zkusili. Vidíte, mám tady multiplayer a já jsem si to teda musel napsat, protože výčet těch věcí, co k tomu chci říct, je docela dlouhý. První věc, když kliknete na multiplayer, na chvilku se vám to sekne, když na něj kliknete poprvé, tak se vám ta hra zasekne úplně. Jo, tohle je IPčka vlastně, co mám přes hamači, musíte to hrát přes hamači. A tím zhruba ten výčet takových normálních pohodových věcí končí. Takže vám řeknu, co všechno je na tom špatně. Já to teda budu říkat tak, jak jsem si to napsal. Špatný vtip na multiplayer. Chyby se táhnou do nekonečna. Zmíním aspoň nějaké. Postavy se bugují do textur. Ano, bugují se do textur, vidíte. Postavu svého spoluhráče, jak je bugnutá v půlce, takže vy ho máte vlastně jenom po kolena. Protože vždycky se vám někde bugne a když vám třeba vyhodí věci, tak oni se propadnou do textury. A absolutně si je nemůžete vzít, protože jsou v textuře. Jo. Nejde vidět, co vyhodí spoluhráč z inventáře. Jo, to je to, co jsem říkal. Buď to nejde vidět, nebo se to propadne do textury a nemůžete to sebrat. Hra se neukládá. Jo, to znamená, že server neukládá postup té hry. Vy musíte jít furt od začátku s tím, že přijdete o všechny věci z inventáře. Že byste to museli zahrát na jeden zátah. Přicházíte o itemy. To už jsem říkal. Problém s input-output hry, to znamená, že tam je chyba ve skriptech. Jak jsem říkal, neukládá se server, neukládá se host, neukládá se vůbec nic, je to vždycky znovu. Desynchronizace serveru. Vidíte tu postavu a najednou se portne třeba 100 metrů dál, anebo se portuje, portujou se tam ryby, některé jsou ve vzduchu, některé jsou prostě zase v texturách, jo. Ten multiplayer je zabugovaný, až to bolí. Ne, to jsem chtěl. Nerespavnují se objekty, jedna velká důležitá věc. V klasické hře se vám aspoň nějaký čas spavnují objekty, ve stylu vezmu si tuhle houbu, a za x minut, nebo jak to tam je, ta houba se tam prostě znovu objeví. Bohužel v multiplayeru to tak není, je to nastavené tak, že když to vezmete, tak na tom místě už nevyroste vůbec nic. To samé s rybama, jak to tam vylovíte, už tam ryby nejsou a musíte se stěhovat, takže je to takový trošičku víc hardcore, ale je to chyba serveru, protože když si spustíte server, jak vám to třeba ukazuje Koněs nebo další lidé, co se zabývají Subnautikou, tak vám prostě vyjede příkazový řádek v CMDčku a si tam si můžete pěkně dočíst, proč se to nerespavnuje. Je to tak prostě blbě napsaný. Nejde skenovat. Ano, dámy a pánové, nejde skenovat, protože se vám tam neukazují věci ke skenování. Třeba jestli chcete Simulta nebo něco takového. Nejsou tam bohužel věci na skenování. Některé jo, některé ne, to záleží, jak se to spustí, ale většinou po půl hodině hraní se vám to začne bugovat, takže nedoporučuju to ani streamovat, protože jestli už je takhle zasekaný normální server přes hamači a ještě do toho budete streamovat, tak se vám to zaseká úplně a tomu spoluhráči už nepošlete žádná data, když budete vy vlastně server. Budete úplně v prdeli. Zas ta mucha. Spavnou se ryby ve vzduchu. Přes hamače je to pomalé, bohužel Tangle nám zrušili, že jo, díky Evropské unii a jejím zákonům. GDPR a takových sračky. Takže bohužel přes hamači je to šifrované, takže to trvá díl a je to úplně napitel. Je to dobré na lanko, když se třeba připojíte v jedné místnosti anebo jste v okruhu nějakého baráku a připojíte se na jednu Wi-Fi. To jsme neskoušeli, ale myslím si, že
to by bylo asi, to je to gro, proč je tahle ta hra, ten multiplayer udělaný takhle. Vy musíte být na lanku, musíte být vedle sebe, aby ta odezva byla co nejmenší, protože my jsme hráli s odezvou 70 až 60 milisekund a byla to hruza se na to dívat, protože oni tam prostě se, oni se portujou ty ryby, portuje se hráč a vy prostě nevidíte, absolutně nevidíte, chcete něco chytit a ono to už je třeba 100 metrů daleko. No, tím ten výčet asi skončil, ono je tam toho o dost víc, ale my jsme byli v té základní lokaci a bohužel je to tak, jak to je. Je to prostě špatný a je to škoda. Škoda, že vývojáři jako nedali přímo multiplayer po LANu a po internetu se prostě připojit, anebo nedávají prostě své servery. Ale prý, jelikož teďka vyjde ten Below Zero jako standalone verze, tak si budete muset kupovat jak kdyby novou hru. Není to jak kdyby datadisk, anebo přídavek k této hře, musíte si tu hru koupit znovu. A mulťák tam určitě nebude. Tak a tím ten výčet skončil, bo už k tomu asi nemám co říct. Těch chyb je tam určitě víc, ale pořád by se ty chyby asi jenom opakovaly dokola a nic víc by z toho nebylo. Tak, multiplayer teda jsme nějak uzavřeli, já ho budu mazat, protože je to úplně hrůza a zbytečnost tady v této hře, když ten multiplayer od Nitroxu není ani dokončený. Možná to nějak časem opraví, protože píšou tam, že to je alfa verze, která vyšla někdy, já nevím kdy. Ale viděl jsem nějaké multiplayer videa už rok staré, takže nevím, proč Sheriff říkal, že je to měsíc starý multiplayer. A Daníku, díky za odběr. Moc si toho vážím. To se vždycky potěší. A no, tím asi skončila taková ta informační verze, informační část k této hře, protože jako já bych to chtěl opravdu si zahrát v Subnautice, prostě multiplayer pro 4 lidi a prostě tam jdeme, jo, a budeme tam dělat tyhle ty pičoviny, ten staví tohle, ten dělá prostě něco se surovinama, ten chytá ryby, ten dělá jídlo a tak dál a tak dál. Čím z vás vlastně můžu pozývat, teď vás pozývám na to, abyste si se mnou zahráli Space Engineers, Survival samozřejmě, protože tam mám loď z Hvězdná loď Galaktika, doufám, že znáte. Potom Ghost Recon Wildlands a Satellite Rain, to se mi strašně líbí, to je... Už jsem skoro řekl blbost, ale neřek. Cyberpunková hra, kterou strašně zbožňuju, já jsem si myslel, že to je blbost, ale... Teď to máte ty grády, ha! Chytil jsem tu muchu. Svině jedna. A já teda tím pádem jsem asi řekl úplně všechno, co jsem vlastně chtěl říct. A přesunu se teda na samotný příběh, který mám rozehraný a bohužel Aurora už vybuchla, protože na začátku se to dá stihnout, když podívejte se na to video vlastně předtím. Já jsem si podívat, včera byl 26, že? Ano, takže to první je vlastně ten můj rozehraný server a to druhé je moje příběhová kampaň. Bohužel ještě jedna věc k tomu multiplayeru. Když jste dva, tak je tam dvakrát víc ryb, dvakrát víc všeho. A Aurora, pozor, Aurora vybuchne za dvakrát menší čas. Mně to vybuchlo asi na nějaké hodině 42, jo, říkám to v tom předchozím videu. Nám to vybuchlo asi po hodině nebo 55 minutách, jo, takže počítejte s tím, že když tam budete 4, tak budete mít na to, abyste se dostali na Auroru a všecko tam prostě zachránili nějakých 25 minut. Nevím, typuju, jo, 20 možná. Takže já mažu ten server. A ano, smazat. Doufám, že jsem teďka nesmazal svoji hru, protože to bych se šel zrovna zakopat. A my jdeme teda pokračovat. A já tam nemám vlastně nic momentálně. Za hodinu 43 minut z toho nemáte. Budu chviličku ticho, protože ať se to nezasekne.
bylo opravdu vyčerpávající, skoro 15-minutové video o multiplayeru. Já jsem myslel, že to bude za 5 minut hotovo, ale bohužel jako... Je to alfa a aspoň kdyby to byla třeba nějaká beta verze nebo něco, ale bohužel. Je takové to velmi nudné čekání. Ono to trvá trošku díl, když se streamuje, protože než to tam natáhne zase celý ten svět. Jak lidi, co jste měli dneska na snídani? Já jsem měl kafe. Měl jsem hodili jsme do mixéru ovesné vločky, hrušku a banán. Rozmixovalo se to a bylo to strašně dobré. Dneska se mi nechtělo kousat. To je smutné. A je mi zima. Jinak jo, hraju na noťasu, nehraju na kompu. Hraju ve své posteli, jako vždycky. Jsem velmi líný streamer a proto jenom ležím a hraju. Měl bych se svým životem něco udělat. A kdy se svým životem něco uděláme? Zítra. A zítra. Zas ta mucha. Kurňa. Vyjebané muchoviny. Máme, chat funguje. Hotovo, a já jsem se tady... Tam se bugnul zvuk. Tam se opravdu bugnul zvuk. Kvůli tomu multiplayeru se bugnul zvuk, to mi neříkejte ani ze srandy. Jestli ho já budu muset odstranit. Zvlášť, zase. Co se mi nechce. Obecné a... A co to z hudby? Ta hudba je tam jako hodně důležitá, já ji nechci jako úplně zrušit. A já bych si měl mrknout teda, co už všecko mám. Mám antiradiační helmu, antiradiační oblek, velká kyslíková lahev. A... Jo, počkat, já mám světlo. Co my vlastně chceme udělat? Já si musím trošičku zvýšit jas, nebo já prd vidím. Já bych tu měl mít někde tu plavoucí bazmekárnu. Ne, tu je. Ne, neplav. Úložný prostor, tam bych měl mít... Jo, čistě tohle. Takže to znamená, že já si vyrobím ještě tak dvě. Protože... Dá se tohle jíst? Já to nechci. Dobře, musím si vyrobit ještě aspoň dvě ty bedny. Protože ono to asi teďka momentálně bude velký špatný. Ingot nechci. Vzorek plochého korálu. Myslím, že plochý korál se získává na ty čipy. To jsme včera zjistili v mulťáku. Takže vlastně škoda, třeba laserovou řezačku na to nemám, konstruktor, třeba počítačový čip, takže první věc, co půjdem asi... Aha, ten mulťák mi bugnul zvuk. Perfektní věc, tyjo, perfektní věc. Což je sakra škoda, ten mulťák tu hru prostě jak totálně dojebal. Takže já tady toto udělám jakože informačně sbírací část a skenovací. A potom budu muset tu hru reinstalovat. Měděnou rudu si to nechám.
Já si udělám asi titanové zásoby dole. Kolik mám těch beden? Aha. Titan a měď. Bohužel. Tak, hodím si to. Počkej, počkej. Lováku, nech toho. Ty plováky mi to kradou. Tak to ne. Já si to hodím na dno, přímo pod sebe. A nahážu si tam ten titan. A tady si nahážu velmi chytře měď. A olovo a zlato, to jsou prostě ty věci, co teďka mentálně nějak extra nepotřebuju, ty výrobní. Baterie, elektrikářská sada, takže potřebuju... No, měď budu vlastně potřebovat. Měď je důležitá a potřebuju ten plochý korál. Vydám si hobby. To mě tak sere, že to prostě nejde teď. Já potřebuji sudy počet, takže jeden, dva. A budu potřebovat určitě i síťovinu. 4 síťoviny stačí. Tohle to video by se mělo jmenovat How to Basic rozbít Subnautiku multiplayerem, který je totálně na kokot. Jo, prostě slyšíte sami, že ten zvuk... Ne, jedna věc, jak si ověříte, že to opravdu nefunguje, je, když půjdete do hlubších vod a narazíte na takového vola, co vybuchuje, co vám dává síru. A... On když nevybuchne, tak máte na 100% jisté, že to máte bugnuté tu hru. Protože on by měl vlastně po vás vystartovat a vybuchnout. Dobře, tak to se mi nech... To ne. Jedna hrozná věc se děje a to je to, že já si musím dát noťas do nabíječky. Což je na jednu stranu fajn, protože poběží to na více FPS. Korelová schránka. Pozbírám, co půjde, protože vypadá to, že to půjdu asi opravdu reinstalovat a budu pak potom pokračovat zase v streamu. Dá se říct za takových 20 minut té doby, co řeknu, že končím. Stříbená ruda, inventáři plný, no tož to je pojeb toto. 2, 4, 6, zahodit, protože... Počkej, jde to stříbro. Tak a můžu ještě jednu věc vzít. Sakra, to jsou stalkeři, tak tam ne. Takový bazmek dlouhý, který vás... Co to zakrbilo? Nelíbí se mi ty zvuky tady. Já nesnáším pohled do hluboké vody úplně. Nemám to rád, fuj. Můžu to vzít? Plný inventář. Jelím baterie. Ono je občas lepší se spíš jen tak jakože nadechnout a neřešit blbosti ve stylu jo, já se tam prostě musím ponořit a... Aha, jo, takže zabugované to není, protože... Takže tyhle ti volové fakt vybukujou. To ti volové vám jako jediný dají síru, jo. To tuším, že musíte síru hledat v hlubších vodách a... A měl by to být nějaké sírné, jak to říct, takové žíly to vypadá. Sulfur deposit, a to tam potom iron deposit a tak dále. Já potřebuji ten blbost a nejdřív si to asi odložím.
Jedna věc, bacha na ty stalkery, protože oni vám to můžou sebrat. Zlato vypadá stejně jako měď, skoro. To si vyrobím. Tady to není potřeba nějak extra řešit. Titan mám ještě nahoře. Ale... Plovák, já ten plovák musím zahodit co nejdál, nebo on mi bude furt krást ty věci. Takže kušuj. Bedinka na titan, kdybych ho potřeboval. Tak, teď prostě vyrobím baterii. A moment, že by se to už odbugovalo ten zvuk. Jo, tady mám taky, tady bych si mohl dát ty vzácné věci, že jo? Je to možná. Síťovina. Mám pocit, že ji budu potřebovat. Že asi nic jiného z těch chaluch tady udělat nejde. Baterie. Já si potřebuji v prvé řadě dodělat ty základní věci. Vybavení. Co potřebuju? Regulátor. Šetří kyslík připravený do velkých hloubek, protože jakmile tady klesnete pod 100 metrů, tak se vám zvýší spotřeba kyslíku. Ten regulátor vám dá možnost, že se vám zachová odběr toho kyslíku na té stejné úrovni. Opravátor mám. Já potřebuju konstruktor. Na konstruktor potřebuji počítačový čip. Dobře, takže půjdeme asi čipovat. To si vezmu, protože to je potřeba. Mám nějaké jídlo? Asi jídlo už došlo, že jo? No, ty zácnější věci si nechám nahoře. Ne? Počkej, že já to mám ještě tohle. To bych měl taky předělat na to sklo. Že jako nebudu mít u sebe suroviny, že jo? To je... Zbytečně to zabírá. Jo, to je dezinfekce sůl a kousek korálové roury. Dezinfekce a čištění a to potřebuju na... Myslím něco s tou vodou. Aha! Takže kousek korálové roury potřebuju. Tak to si vezmu cestou. Věci, co teďka mentálně nepotřebuju, jsou titán a stříbro. A určitě nepotřebuji hasicí přístroj. Tak mám opravu, teda potřebuji konstruktora, aha. Dobře, takže potřebujeme ten čip a kousek korálové rudy. Tuším, že potřebujeme tohle. Radši vezmu 4, protože tady člověk nikdy neví. A potřebujeme tu rouru. Určitě se vezmu titan, protože jsem slyšel, že když si tady stavíte... Když tu začnete stavět tu bejsku. Tak. No, by mohlo stačit, protože ten měchýřevec taky vám, jako dávám to 20 vody, ale není to ještě pořád tolik, abyste si mohli říct, jo, jasně jsem za vodou, protože ten na začátku dřív umřete na žízeň, než abyste měli hlad. Což mě připomnělo, měl bych si něco ulovit. Fragment podmorského kluzáku, tak to už mám, ne? Jo, to už mám. Tady něco chytit, to je fakt porod. Čuník a ty bych se měla teoreticky najít a napít. Kde to je? To je tamhle. Jo, strašně rychle se tu lidi ztratíte. Není to srandě.
ztratíte se tu, ani nevíte jak. Aurora bohužel... Jo, ona už vybuchla. Ale signál. This is Sunbeam. You know Aurora. We're from a little transgov on the far side of Andromeda, and we have a saying there. There's no bad without the good, no good without the bad. Sounds like you tasted a bunch of the former, but that only means you're overdue a whole lot of the latter. Might just be we're it. We're scanning for somewhere to park. We'll be in touch when we find it. Jo, to ta loď, co pro nás teda letí. Co zachytila náš nouzový signál. By se měl uvolnit dostatek místa a potřebuju zlata měděný drát. Ne, uděláme si čumíka, aby jsme čumili jak puk. A vodu a sakra. Dezinfekce. Je potřeba si na tu dezinfekci nějaký věci? Teď proto jsem šel pro ten korál, sakra práce. Dobře, asi nás to nemá rado. Aha, no to je taky dobré. Takže konzumace, voda, voda, takže to bychom měli jakože kdyby za sebou. A... Začneme asi trošku vyrábět ty čipy. Zlato a měděný drát potřebuji postačit čip. Dobré. Se radši vyrobím dvakrát. A tak nemám rád, když mám tady strašně moc... Říkajte, kde mám to zlato? A říkajte mi, že to zlato mám dole. Tak, dobře, budu muset jít dolů, protože... A to si asi nechám tady. Aspoň trošku, ať se mi to uvolní. A potřebuji zlato, aby jsme se aspoň trošičku posunuli zase dál. Zlato, zlato, zlato. Tady je zase titan, takže titanu máme teďka asi dost, bych řekl. Slavné to nebude. Komunikátor funkční, tady se mi to dělá. Čítačevý čip, no hurá. Vylepšená elektrikářská sada. A my potřebujeme kompas. Usnadňuje orientaci. My, konstruktor, staví části ze zázemí a zařízení ze surových materiálů. The builder, Tulu, is designed to construct habitats capable of withstanding extreme environmental conditions. Budeme potřebovat kompas? Elektrikářská sada potřebuje stříbnou rudu dvakrát. To mám a doufám, že teďka mám, jo, mám opravdu dost místa. Takže já bych tu měl mít od každého vždycky jenom pár věcí. Určitě ty vzácnější věci nechám tady. Ale proč mi to nechce dát tu vodu? To je otázka. Potřebuji dezinfekci, dobře. A na dezinfekci potřebuji co? Já ten úložný prostor chci ale sebrat. Já ho chci zebrat.
Ano, hurá. A dole si budu ukládat všechno, všechny ty tam, co najdu. A dám si to tak, aby to bylo na tom dně přidělané. Titan je hotový. Tady taky titan. Tady je taky titan. A máme signál. Takže se to bude opravdu líp teďka dělat. A vypadá to, že najdeme zase něco nového. Tísňové volání. We've landed a kilometer from the crash site, but there's radiation in between us and the rendezvous. Request immediate assistance. Six out. Aha, radiace. Approximate transmission origin recorded to data bank. Dobře, takže tam bych se měl asi trošičku nabalit. Proč mám tolik věcí? Fakt některé ty věci jsou tady úplně zbytečné. A jak na hovar teďka bude tma, ne? Přibližné souřadnice jako. Databanka. Zpráva signálu. Modul 3, a ty přibližné, sakra. Já nerad chodím teďka ven, když je tma. Nemám rád prostě tmavou vodu. Ne. Ale když už... Já prověřím ještě tyhle si dva kluzáky. Stejně, rychlý na to jsem dost. Mám baterie. Mám baterie. Takže tady tohle to frčí na baterky. A... Aspoň budu mít často tady trošičku víc proskenovat, protože já jsem tu někde minule našel kus lodi. Teď už absolutně nevím, kde to bylo. 300 metrů, 600 metrů, pořád je to blíž tady. Dobrý. Tohle to bude takový trošičku chill stream, nebudu to fakt moc hrotit, nebudu se nahánět jak blbec a nebudu dělat nějaké, prostě, to říkám. Rychle to projíždět, to fakt nemám to rád moc. Ale spíš mě zajímá to, že ty přibližné souřadnice někde jsou. Přitom je furt nevidím, že jo? Fragmenty mám tu, aha, takže tu jsem asi nebyl, nebo jsem minule na to nehleděl. Nový záznam databance, Fonorka Sima. Takže můžeme si postavit ponorku. Opravátor, si dám asi ten. Opravit tu zřejmě nic nejde. No a my půjdeme teda k tomu druhému signálu. A cestou bychom mohli na něco narazit. Sakra, se chci čůrat. Kdybych byl teďka v té vodě, tak to prostě pustím. A nebudu to hrotit. Olovo zase, já nepotřebuji olovo, já potřebuji zlato a stříbro. Vidíš, že to jde. Ono si teďka řeknete, že... Aha, počkej. Já jsem úplně zapomněl na to, že vlastně nemám kyslík.
No, na chill stream, vybavili jsme se v hejtění mulťáku. Myslím, že ten fragment monitorovací místnosti. Aha, už to tady začíná vypadat aspoň nějak dobře. Jako vážně, je ten kokot tady velepá, ne? Já jsem si neměl dávat tolik kávy, tak co je čůra. Tady nám taky něco plave. Aha, tu je ta, to co jsem chtěl ještě doprozkoumávat. Tady jsem minule byl a nebylo to doprozkoumáno. Začne mít asi trošičku problémy. Jak se pod 100 metrů, tak vám to strašně žere kyslík. A já nemám tu masku, já jsem si měl vyrobit tu masku, když už jsem tady. Do prdele. Co to je? Když jsem pod 100 metry, tak to nebude ani. Dobré, fičím na hladinu. Dělej, zrychli. Rychle. Dobře, to vypadá to, že tohle to asi neprozkoumám bez toho, tu masku si musím to dělat, tyhle. Aha. Tyhle, tohle to stejně nepotřebuju. Zkusím to ještě jednou. A pochybuju. Přece jenom 100 metrů je už fakt dost. Tu chceš všecko sežrát. Kovišer. Tady už asi teda nic není, nebo... Nevím, já si budu muset fakt tu masku vyrobit. Chce tu nějak dostat dovnitř? Teď se tu špresune a utopím se, to by bylo fakt halus, jo. No, poberu aspoň ten šrot, když už jsem tady. Je proto, že tady v této části prostě tady nic není, no. Půjdeme zpátky k bejsce. Musím si udělat tu masku, nebo to by byl konec. Playcal? 1, 2, 3? Nevím, jestli ti tak můžu říkat. Na začátku videa jsem popisoval, proč ten multiplayer je vadný a proč nefunguje vůbec dobře. Nechci se mi to opakovat, bylo to vysvětlování zhruba na 15 minut, takže jsem to fakt jakože hodně zhejtil. Multiplayer je strašně vadný. Ta komunikace mezi... Já to zopakuju jenom v základních věcech, co je špatně. Prostě komunikace mezi hostem a serverem je špatná, zdlouhavá. Ryby se tam portují, nefunguje ukládání a nerespawnují se tam ryby a věci. To je jednoduchá věc, co na tom prostě... Ten mulťák prostě nefunguje tak, abyste to mohli hrát a streamovat a užít si tu hru. Tam se prostě bugujou tak jednoduché věci, že kdybyste to vlastně hráli, tak se vám může stát, že třeba po hodině, to budete mi hrát nějaký příběh, tak po hodině zjistíte, že vlastně je to úplně na nic a půjdete to radši znovu v single playeru, než abyste to hráli v mulťáku, což je škoda.
Jo, jinak doporučuji začátek tohohle videa, kde jsem to popisoval opravdu do detailu, co to šlo, na všecko, na co jsme přišli. Elektrikářská sada a síťovina, dobře. Haluhy. Já potřebuju, aha, tady to je. Jsem vůl. Ej, no lidi, no, mě asi už praskne močák, takže já to teda pauznu, já to i uložím. Radši. Nikdy nevíte, co se může stát. Já už prasknu. Dobré. A za chviličku teda přijdu. Takže zatím se mějte hezky a ahoj. A během pár minut jsem zpět.
Už jsem zase zde. Ne. Ne, tak když po kávě vypijete strašně moc vody a dáte si k tomu Vincentku. Já tady napíšu, kdyby náhodou ještě pan Plejcal přišel. Začátek videa. Zdivné psát si do svého vlastního chatu, ale je to tam lepší, když si to přečtete, než abych to potom musel znovu vysvětlovat. Poslat. Zazmucha, tyva, co se tu sakra děje? Tak. Co potřebujeme? To se fakt jako sekne, jo? Ne, nesekne, dobrý. Fabrikátor. Vzorek plochého korálu a... Já si normálně asi... vyrobím ty dráty. A momentálně si robím ty čipy, já to potřebuji zlato. Ale mám konečně aspoň více místa, takže můžu uložit tohle. Olovo nepotřebuju. Zatím. A já bych si chtěl vyzkoušet ten konstruktor. Teď si asi vyzkouším pod vodou. Aha. Chodové tvaru, blablabla, to vypadá zajímavě. Externí vybavení. Solární panel, technické osvětlení, vzduchové čerpadlo, vnitřní část. Tohle vnitřní vybavení. Vypadá dobře. Jo, ale já potřebuju tohle. Víceúčelovou místnost, abych to nějakým způsobem aspoň mohl tady rozjet. A víceúčelová místnost. Nevím, kde je. A budu mít zase hlad na chvilku. Takže jdu tu trošku pochytat a... ten korál, a ono to chtělo i sůl, tuším, že jo? Půjdeme. Si nachytat mrtě věcí. Kde je ta růžová bazmekarna? A tu masku. Takže já teďka mentálně potřebuju trošku jídla. Hej, no tak. Jako fakt. To už není fér. Čtyři, to musí stačit. Zase mucha. Hele, kámo, dej mi pokoj. Tady jsem už tuším byl. Jo, tu jsem už byl.
tak to ne, tady ne, tady ne. Potřebuji nabrat všecko potřebné na vodu. Takže potřebuji sůl, která by měla být nějak, tak nějak všude okolo, ale bohužel... Vždycky jsem si říkal, jo, je tu strašně moc soli, bude to fajn. Sůl bude asi v těch hlubších místech. Tuším, že je to tady, jak je ten červený koberec. A... pak ještě tu masku. Takže dnešní cíl je ta maska. Zlato, hurá. Je ta maska a dostat se ještě, oskenovat prostě nějaký ty věci a postoupit v příběhu zase o kus dál. Ale momentálně potřebuju sůl. Au, no tak. Co to je? Laserová zřezečka. Ano, toto je věc, kterou potřebujete do... Vytvořen plánek laserové řezačky. Ano, to bych měl mít u sebe. Když máte tu řezačku, tak doslova můžete zabránit tomu, aby Aurora vybuchla na začátku. Je to spoiler, jo? Takže když tak si zaspějte uši, nebo teď už to stejně slyšíte, tak je to fuk. Zase se blížím ke 100 metrům. Jo, tady potřebuji právě tu řezačku, abych se dostal dovnitř. Nutno vyřezat tvoje. Ale sůl jako nikde, jo? Dobře, my jsme pryč a solení se asi nekoná, takže budu muset chytat pořád ty čudné ryby, které mi dávají aspoň trošičku vody. Ale cestou k modulu bych se mohl aspoň po té soli podívat. Takže kdybych měl štěstí a tu sůl našel, tak by to bylo super. Protože já mi štěstí nebudu, protože tahle hra mi nemá rada. Ale co to je? Aha, simout. Je akcí tu sůl. Teď si mě tu co sežrat. Chce se víc pat. Sůl. První sůl. Hej, tyva, dej jim pokoj. Skla nebude nikde dost, jak budu začít stavět ty roury. Sůl. Jak máte ten, tady tenhle ten malý kluzák, tak už... se vám nemůže stát to, že by vás někde chňapli a chtěli vás prostě ubít a tak, protože už jste tak rychlí, že jim utečete. A zase se stmívá, takže já asi půjdu zase dopryč. Měchýřovec, je to plné. Plný inventář, dobře. Aha. Jasně, hlavně, že ta sůl je úplně všude, tyjo. Já jsem slepý. Někdo mi napsal nebo něco, nebo tak? Ne, dobrý. Jinak podle Wikipedie je tohle, dá se říct, taková...
To vím taky, že vlastně v této hře je to inspirováno reálným prostředím. Myslím, je to Glies 1314b. Taková planeta, kde je sice 120 až 180 stupňů, ale... Mám tu sítěvinu, sakra. Dezinfekce, hurá. Je to vodní svět, který asi je kvůli tam byl 30. 32 světelných let od Země. Kde by tam mohl být život? Nevím, tady je to vodní planeta, podle nějakých něčeho. Takže vidím, teďka vody mám úplně strašně moc, což je fajn, takže můžu jít na delší výlet. Té vody bude opravdu hodně. Udělám si jídlo. Sakra. Ale chtěl by to už ty dávky jídel, jestli to tady teda půjde vyrobit. Nevím, nejsem si tím jistý. Se mi to jídlo skoro jakože zhnije, nebo splesní, nebo jak to tu je. Já jsem si všiml, že tady se strašně rychle kazí všechno. Laserová řezečka, diamant, cože? No, nemám diamant, no tak to je nahodno. Dobře. Vybavení. Elektrikářská sada a síťovina. Stříbrná ruda. Máme stříbrnou rudu? Dobře, a teďka nemám věci. Takže pečivo, konzumace. Vital signs stabilizing. Konzumace. 30 vody to dává, takže dáme si filtrovanou vodu. Dezinfikovanou vodu. A toto bychom měli mít pak už naplno. A... Jo, elektrikářská sada. A co tam bylo? Síťovina? Ano, síťovina. Takže konečně budu mít něco lepšího. To myslím, že to chtělo jednu síťovinu. Řekni mi prosím, že to chtělo jednu síťovinu. Regulátor. Hura. Můžeme jít do hloubky 100 a více metrů. Ale určitě ne pod 200. Antiradiační helmu není potřeba. Dáme si tohle. A momentálně můžeme jít do větší hloubky a tím pádem si budu se postavit další bazmek na titán, protože. Tak. Tu helmu si dám sem. Sůl si schovám, křemen si schovám. Všechno ostatní půjde do bedny a jídlo si taky nechám. Chtěl jsem ještě něco? Já si ten diamant půjdu hledat. Ne diamant, půjdeme samozřejmě k... Když už to tady tak svítí. Když už to tak svítí, tak... Konstrukt momentálně není potřeba. Ale potřebuji mít osvícené tady. Takže to hodím sem. By to osvětlovalo aspoň částečně ty bedny. Bedinku si dám sem. A do úložného prostoru si dáme všechen ten titan. Co jsme zase nazbírali? Korál nepotřebuju, hasicí přístroj není potřebný. Starý pečený, cože teď jsem jedl.
Takže s jídlem je to tady hrozné. Dám si tam i vodu. Momentálně není potřebná asi. Baterka. Ne, baterku budu potřebovat, abych si dobíjel. Takže tohle, a teď momentálně půjdu. Na... To jsou tak sedí záda, sakra. Na tu další pozici, která byla nejdál, takže... Tam jsem byl a teď půjdu sem. Poškozený podmorský kluzák. To by bylo fajn tam něco získat. Nemáte šanci. Au, au, dobře. Vypadá to, že se mnou nechcou nějak bavit. A potřebujeme ten diamant. Všude jsou úlomky titanu, takže se stavením určitě nebude nějaký problém. Ano, dívám se pořád doprava, protože tam mobil, nebo doleva. Vždycky na nějaký straně na času mám mobil, kde mám zapalit Twitch, aby se mohl tak odpovídat na vaše otázky, kdyby náhodou. Mezi ty chaluhy opravdu nerad chodím, protože oni jsou, to jsou stalkři, takový ty hadovité potvory, co vás tady napadají. Vidíte, že ten kyslík teďka jde opravdu jakože pomalu dolů. Už to není taková hrůza. Vypravu na hladinu. A jak daleko jsme vlastně od toho? Aha, mě zmizel signál. Ne, tam je. Dobrý. Tady bychom mohli najít taky nějakou super věc. Tady na neštěstí pro mě zničili přímo... Jo, tady jsem už byl vlastně. Ale to nevadí, tady zničili ten, to skladiště. Takže bohužel se nic nekoná. Ale když už jsem tu, tak bych se mohl porozhlídnout trošičku víc okolo. A tenhle ten biom moc nemusím. Ale tady něco mám. Co to je? Mobilní loděnice. Aha, tu už mám taky. Zase mobilní loděnice. Ale dává to aspoň teda titán, když už se vratkovový šrot nepotřebuje. Bych se chtěl dostat do nějaké větší hloubky. Protože bez toho řezáku absolutně nemám šanci se nějak posunout v tom příběhu. Ale diamanty jsou opravdu ve velkých hloubkách a já jsem, jak je to daleko, tyho 700 metrů od... Wow, a nemám to rád, když je prostě hluboká voda a nevidím na dno, a úplně... Není mi z toho zima. Na jeskyně, ale ty potvory mě tady určitě dožerou. Ale jenom takhle můžu prostě zjistit to, kde najdu ty diamanty. Diamanty měly být v hloubce 100 a více metrů. Když se pořád nadechneme a půjdeme dolů. Problém bude to, jestli mi teďka tady dojde energie a já budu muset ještě předělat baterky. Jo, nějaký věci tu jsou, víš, to je ta potvora. Bioreaktor. Konstrukční plán bioreaktoru. To je super věc, protože tam hodíte ryby a ono vám to bude dávat energii.
ale bez té základní konstrukční součástky to bohužel nepůjde postavit. Já jsem teďka chviličku jenom vypnul zvuk, protože... Aha, tady nic je. Kačeme, kačeme. Bude fajn. Takže se mi to možná nakonec povede, protože přesně tady toto jsem chtěl najít a doufám, že tam bude dostat... Jo, je tam díra, takže se můžu dostat dovnitř. Už by to chtělo totiž... A co? Zjištěná radiace? Dělám antiradiační oblek. Ale ubralo mi to života. Sakra. Neříkej mi, že ta radiace je tady v tomhle kousku už. Monitorací místnost, konečně mám aspoň nějakou místnost. Já tady nějaký čas vydržím. Nějaký čas to vydržím, ale nebude to... Nebude to věčně. Tyvo, no tak to je teda masakr. By to opravdu chtělo více, ale více kyslíku. Tam zjištěná radiace, sakra práce i s tím. Ty vado, co to sakra je? Dobře, ta radiace to je větší. Potřebuji kyslík, pak se rozhodnu, kam půjdu. Dobře, ještě jsem si vzal ty dvě lékárničky. Tam si vodu. A budu tam muset jít znova. Protože já to tady chci opravdu celé prozkoumat. Když už je tu tolik věcí a mám aspoň tu monitorovací místnost. Ale bych chtěl tu multifunkční místnost. Tam by to bylo určitě lepší. Jinak známý, co mi říkal, tak prý je tahle hra horší než Alien Isolation. Prý se tady víc lekáte. No signál, no signál. Otevři to, otevři to. Nezabije ta radiace. Květinová police, sakra, k čemu já potřebuji nějaké květinové police, já potřebuji tu multifunkční místnost. Nutno vyřezat otvor, dobře. Tak to je fajn. Ajej. Vybrat. Baterie, ano. Locked. Super. Vyměnit zdroj energie. Vždyť jsem říkal, že chci vyměnit ten zdroj energie. Aha. Takže já u sebe nosím i baterky, které už jsou dávno vybité. Super. A nemám nabíječku baterií. A.
V jakém je to směru? Tam je ostrov. Ale tam teď ještě nejdu, tam půjdu za chvíličku. Ne, ne, nechtěl jsem to zahodit. Tak to vypadá, že se asi vrátím zpátky. Vrátím se zpátky, protože... Mám antiradiační oblek a zavím radiace. Jako vážně. To bude asi tou helmou, no. Ale nemůžu se nosit dvě helmy, to mi přijde strašně zbytečné. Tady jsou zase ti poťápy, co vás žerou. Já jsem si vzít chaluhu, ale bohužel. Chaluho jít... Ne, sakra, teďka je signál, jako vážně. Já teďka musím sakra přidat, abych to stihnul. No, 50 sekund, takže ten signál chvíli vydrží. Goodbye, pohni. Zrychli, honem. Ty signály, když nestíháte, tak je to strašně špatně. Ahoj Domčo, jak se dneska vede? Ale jestli tam přijdu a ten signál už tam nebude. Tak jsem přišel možná o kousek příběhu. Ale co se dá dělat, já to prostě musím takhle mít. Ne, nekousím. Doufám, že tam je třeba aspoň jako záznamník nebo něco. Honem. Aurora, we're approaching the planet now. We have a landing site for you that's... Well, it's better than the alternatives. We've sent you the coordinates. It'll take us a couple of days to align our orbit. To je teďka jako fakt na čas? Cross your fingers, the weather holds. Don't leave us waiting. Sunbeam out. Ne. Takže já budu muset jít na to místo. Ty s kama se tu furt berou ty muchy do prdele. Hra je fajn, ale tož znáš to dobře. Hlavní zdroj zapnuto, já potřebuju ale tu bazmekárnu vyrobit. Konstruktor, dá se? Schválně, jestli se to dá teda nějak jakože k tomu přidělat, nebo? Potřebuji nabíječku baterií. Místo přistání Sunbeam. Dobře, tak aspoň jako 40 minut je docela dost na to, aby se to dalo stihnout. Dá se to... Počkej, jestli to se dá až takhle lehce přidělat, nebo mi to nechce pustit. No, to je teďka otázka, tyjo. Já jestli si nějakým způsobem, tyjo, nevyrobím nabíječku baterie. Elektrikářská sada a měděný drát. To bych si měl v pohodě teďka ještě stihnout vyrobit. Stříbrná ruda. Mám stříbro. Doufám, že mám stříbro. Měděný drát. Tak ty jo... Elektrikařka se dá. Doufám, že to mi už nic víc nechce. Jo. To tu, aha, to tu nejde přidělat. Tak to je mega trapné. Mega trapné, velké špatné. Na to místo jdi, jako asi na místo, kde dorazí Sunbeam.
Je tam hodně jídla a hlavně tam je dost věcí na výzkum. Aha, díky, díky. Díky sakra Monopoly. Do Monopoly. Viděl jsi někdy elektrické Monopoly? Já teda určitě ne. Líno, nic, dám pauzu, protože zase potřebuju čurat, protože jsem se strašně přechlastal kafe. Jo, jinak Dominiku, zkusíme ten mulťák potom, já bych to zkusil možná chvíličku, jenom tak decentně zastreamovat, aby lidi fakt viděli, že ten mulťák opravdu stojí za hovno. Ale říkám, bylo to připojení na servis Anglie plus hamači, takže enormně velké odezvy. A myslím si, že když ty bydlíš tady přes kopec, tak by to bylo lepší. A já nevím, server bys dělal asi ty. A já bych se na tebe připojil. A tím pádem by jsme ty odezvy měli strašně nízké. Takže napiš do chatu a já si myslím, mezi tím jdu vychcat. Tak jsem zase tady, lidičky. Fakt ta káva, to je masakr, ještě když na to vypijete Vincentku a prostě... Milan 244, hello! Teď nevím, jestli hello, jakože jsi Čoch, nebo hello, jako jestli jsi Angličan, nebo nějaký Můričan. Teď se musím rozmyslet, kam půjdu.
Má to 36 minut, což je strašně kotel času, to se dá stihnout tyjo, úplně mrtě věcí v té hře. A já bych si chtěl postavit tu bejsku tady, na tom místě. Ty domčo, když jsi to hrál, je lepší stavit si tu bejsku tady, anebo na tom místě, kde je Sunbeam? Já si tam dám asi to okýnko. Neříkej mi, že jsem to teďka vypnul. Mě jebnulo. Ne, dobrý. Chatbox frame. Bude lepší, líp to vypadá. Já ten chatbox jen vždycky zapnu a nikdo tam nepíše. A když ho mám vypnutý, tak tam všichni píšou. Tak to je prostě nepochopení. Aha, mě se zapahra. Takže mám zůstat teda tady na tom místě a nejít tomu Sunbeamu, jo? Protože já jsem to tady prozkoumával a vím, že je tady strašně moc věcí. Je tady vybuchující podmořská sopka, kousek, pak je tady obrovská hluboká jeskyně, která... já nevím, kolik to tam bylo, 270 metrů, nebo kolik to bylo. Bylo to prostě přes 200 dost, jo. A tam jsou právě ty diamanty, které já potřebuju na tu řezačku. Jenže tam se nedostanu k té řezačce kvůli tomu, že na to nemám věci. A já bych si měl postavit toho Simonta teďka asi. Takže další krok, postavit si Simonta. Plány Simonta. Já se podívám teda, co mám. Mobilní loděnice. Vyrábí plavidla ze silových materiálů. Aha. Simot, já ho vlastně nemám. Aha, taky dobrý. Vylepšení pro dosah skéneru. Potřebuji magnety, ten taky nemám. Vylepšení blablabla, ty vado. Kamerový dron, cože? Monitorovací místnost. Vyhledává suroviny a vraky v dosahu. Tak asi začneme tou monitorovací místností, protože více loučilovou místnost já absolutně nemám. A potřebuji na to měděnou rudu a vzorek plochého korálu. Měděnou rudu mám. A plochý korál, dobře. Takže první věc, kterou... Moment. Ano, zůstan tady. Je tady dobrá báze a hele, funguje multiplayer pro Subnautica, dáme. Hej, vysvětloval jsem to, že Subnautica jako multiplayer je tady totálně k hovnu. Nestojí to prostě za ty nervy. Mrkni na prvních 15 minut tohodle z toho videa. Tam je všecko shrnuto ohledně tohodle multiplayeru do Subnautica. Je to alfa verze, je to hrůza prostě. Ještě by na to měli fakt máknout, hlavně to ukládání, protože nemůžeš furt začínat od začátku. To je špatně v té hře. Ty si tady nemůžeš nic uložit, zmizí ti věci z inventáře. Mrkni na prvních 15 minut tohohle videa. Jdeme najít plochý korál. Tak, konečně můžeme něco stavět a já bych si to postavil někde tak... Někde, kde je hezky. Určitě ne tam u těch kokotů. Takže si to postavím asi někde... já nevím, já si to postavím tam, kde je takový ten výčnělek na hladině, že bych měl tu bejsku skoro až na hladině. Tady by se to možná dalo postavit. Stanodechní. Tak. A potřebujeme teda stavit tu víceúčelovou místnost. Potřebuji zlato. Sakra práce, já jsem věděl, že jsem na něco zapomněl. Zlato, které mám, ale zlato, které mám, pozor na to. A za 33 minut to bejsku bych si mohl klidně ještě stihnout postavit.
Hledává suroviny a tak dále. Takže tím pádem by to mělo být někde co nejblíž hladině, protože on to bude asi energeticky hodně náročné. Já bych potřeboval ten den. Velmi nutně bych potřeboval, aby tu byl den. Jako jo, určitě to dáme, budeme na Discordu, dáme mulťák, subnautiky, ale uvidíš sám, jako je to... To připojení přes Amači je šifrované, trvá to dlouho, navíc to byl server z Anglie. Ty seš přes kopec, možná a to bude fungovat líp, ale nevím. Hlavně si stání to Amači, protože bez něho to nepůjde. Jdem stavit. Já doufám, že to tu potom půjde jako rozebrat. Oh, shit. Půjde stavět i takhle, jo? Nebo potřebuju na to nějaké nožky, nebo ty nožky se tam postaví sami. Domčo, prosím tě, poraď mi teďka. Fabrika, to všechno přenesu potom do té místnosti. Dobře, takže ty jsi mi neporadil, takže to budu muset asi odkliknout sám někde. Já to dám pod vodu víc, zase to skenuji, ale přes ty bazmeky tady nevidím. Takže kliknu to sem. To se jako nestaví samo. Na to potřebuji ještě ten konstruktor. Je takhle. To vypadá dobře, když je to není dostavěné. Wow. Počkej, to mi chci říct, že se to vznáší? A já jsem chtěl, ať se to... Já jsem masakra dostat dovnitř. To je bazmek to. Je to místnost a... Solární panel, energie, vzduch, dobře. Aha, tu já se skoro musím. Umožňuje vstup do objektu, dobře. Tele, kam mám jako dát ten poklon, ty. Dobře, tak tohle to bude trošičku na další lokty. Když mi tady tu trupu nepotřebuju nějakou chodbu. Základní vertikální průchod, cože? Já jsem z té hry úplně zmatený. Vždyť jsem viděl, že tam mají všechny nožky. Jak to, že tohle z toho nemá nožky? Ale kurňa už. Já vůbec nevím, co mám dělat. Načas mi utíká. Jediná ruda křemen, aha, jasné. Věci, které jsou, nevím kde. Takže ten křemen jsem si stejně předělal už na sklo. Myslím, že tam by měl být jenom dole. A všechny měď mám tady. Křemen, mám křemen, ale nemám nic jiného, sakra. Rozhodnu se jít někde do jeskyně hledat křemena. Když tady mám 4 ty bedny.
Dobře, tak tady nic, a měl bych se asi napít. A za chviličku najíst. Já cukřemem. Zas ten výbušný bazmek, tyjo. Dobré, tak to znadal, kamo. Bazmek je výbušný. Takže jestli najdu křemen, tak to stejně nepostavím. Budu hledat křemen. Jako opravdu teď si myslím, že do téhle hry by ten muťák byl vhodný. Začínám si to myslet, protože tady něco sám stavět, to je takový porod, když nevíte vlastně co. A tu jsou křemeny. Jo, vidíte, že se tady prostě po nějakém čase spavnuje. A to v mulťáku není. V mulťáku není spavn věcí. Mulťák se na vás prostě vysere. A to hasne. Dej tam chodbu a do té chodby ten poklop a tu chodbu musíš nastavit, aha. Takže... No nejdřív si tam dám ale tohle. Nějak tak hezky, jak se mi to líbí. Energie obnovila všechny primární systémy v provozu. Dobře, a teďka tu chodbu. Aha. Jo, takhle. Dám asi chodbu tady v tomhle směru. Říkám v tomhle směru. Aha. Není tam nějaká kratší chodba? Já si tam dám chodbu ve tvaru tečka. Takhle, aby jsem to mohl když tak rozšířit. No, už to začíná nějak vypadat, sakra práce. Jo, teď ten poklop. Poklop, titan, potřebuji titan, dobře. Já titanu mám strašně moc, takže to je úplně jedno. Jo, už tu jsou konečně nožky, aha. Tady to bude a bejsku budeme... A bejsku budu asi potom měnit. Budu ji rozšiřovat jiným směrem. Co to je za bug? Co je tohle za bug? Vidíte to? To je ve vzduchu. Já bych měl jít dovnitř a něco postavit, ale mám na to věci. Já potřebuju... Nabíječka baterii, no naštěstí to mám, tyjo. Vypadá to tu boží. Boží, to tu je, boží, to tu je. Jo, tak to jsme asi, my jsme here. Fabrikátor tu je. Sklad. Ne, mě by bohatě stačilo tady dát... Uh,
Aha, tak teď to začínám chápat. Já tady musím postavit ten tu nabíječku. Já doufám, že není nabíječka toto ve zdi. To by bylo fakt trapné. Nabíječku si dám asi sem. Stejně to je provizorní základna teďka. Velmi těžce provizorní základna. Tak, baterie sem, ne? Pěkně, to hodně pěkně graficky udělá. Zdroj tepla, opence vyčíněl vrak. My potřebujeme fragmenty. Ukažu. Jeden fragment? Jenom? Ono to asi ukazuje jenom ty fragmenty, co jako kdyby ještě nemám, že jo? Jo, hned jdu! No lidi, já budu si jít na chvíličku na oběd, takže vypadá to tak, že momentálně... ne, tohle. Ale mám tu konečně fabrikátor. Aha, to je jenom takový fabrikátor. Aha. Kamerový dron, hudčí, přináší data ze skládací místnosti do hadu. Aha, na to potřebuji magnety, na magnety potřebuji ten bazmek. Tak to je trošku špatně, já totiž absolutně nevím, kde teď jsem. Databanka, ne, plány, zpráva signálu. Kamera to nic, aha, já to nemám. Takže stejně je to úplně k hovnu. Skřínka. Určitě se mi bude hodit skřínka, která se dává asi na zem, že jo? Dobře, skřínku si dám here. Skřínka here. A tam si dám všechny ty věci, co potřebuju. A dám si tu fabrikátor a budu strašně spokojený. Ty vado, ty věci. Lékařský fabrikátor. Komunikátor. Ten si tam taky někde. Rozumně. Já doufám, že to potom půjde teda nějakým způsobem rozebrat a že z toho dostanu i suroviny. Aha, to je asi jedna ku jedné, že z toho vždycky dostanete ty suroviny, co jste do toho dali. Tak to je hodně dobré, to se mi líbí. Nebudu si stavět blbosti, potřebuji zlato. Aha, zlato, které je nahoře v bejsce. Takže já momentálně všecko teďka přehodím do té skenovací místnosti. Rozebrat, já můžu všecko rozebrat, no to mě poser. Já to chci ale rozebrat. To, Dominiku, to tu jako nejde rozebrat? Dobře, nejde nic rozebrat. Doufám, že to není bugovina zapříčiněná tím mulťákem, protože to by bylo velký špatný. Tak. Strávím asi nějaký čas přelízáním odsud do misky. A jasně, těch fragmentů je tady úplně strašně moc a je tu nějaký vzdálený fragment. Fabrikátor, konečně si budu... Tady dám fabrikátor. Aspoň něco. Co si ještě můžu rychle vyrobit tady? Lékařský fabrikátor, na to nemám věci, nástěná skřínka. Modifikační stanice, nekompletní plány, jasné.
Dobře, nemůžu to stavět odsud. Zajímavé zjištění. Čemu jsou to takovéhle sračky? Popis. Čerpadlo. Čerpadlo budu se dát asi nahoru. Vertikální průlez. No, ten tu asi nedám. Nic, nahážu všecko do police, co není potřeba. Což bude, dá se říct, skoro všecko. Ne, tohle jsem opravdu nechtěl. To si nechám, antiradiační helmu tam hodím taky. A jenom se tady teďka takhle zařídí tu bejsku. Dominiku, to nejde rozebrat. Odpovědi se nedočkám. Doufám, že půjdu rozebrat tady tyhle sliba z mekárny, které nepotřebuji. To jen taky, že mám hlad, nepovídám. Jdou ty skřínky rozdělat, nebo... Ne. Jo! Moment! Tady není kyslík. Dobře, hej lidi, já si tohle to dodělám prostě během chvilky. Díky, že jste dneska přišli na stream a já dneska ještě budu určitě pokračovat. Určitě dneska možná ještě dáme, určitě možná, teď divné slovo, Satellite Rain, takže kdo by chtěl se připojit, tak stačí mi napsat. A já se sama teda loučím pro toto video, díky, že jste přišli. Ještě se radši uložím, máme 15 minut 42 sekund do přiletu Sunbeamu. A máme konečně svoji bejsku první. A chtěl by to více účelovou místnost, abych tu bejsku trošičku mohl zvětšit. Takže díky moc všem, co jste přišli, díky za chat, díky za pokec a mějte se hezky. Ahoj.